Dobrý podvečer, vážené dámy, vážení pánové, dovolte mi, abych vás přivítal na slavnostním zahájení výstavy Říp na obzoru. Když vyjdeme tady u nás za město, tak Říp přes to Tesco tam uvidíme teda. A je to krásný pohled a máme ten Říp rádi a rádi tam chodíme a jezdíme. Dovolte mi, abych na zahájení přivítal paní starostku, paní Hanu Plecitou a pana místostarostu, pana inženýra, architekta, inženýra Tomáše Lohnického. Jako první vystoupí paní Jana Nováková, která přednese svoji píseň, je zároveň i textařkou té písně a dává mi teda prostor. Lehonká jako tichý vzdech se raní mlha vznáší. Měsíční svět ještě splývá s ním. A teď něžně jako dětský vzdech i svěží větřík plaší. Už musíš pryč, teď přijde svítání. A s úsměvem hvězd filmových teď nové ráno vchází. A zpívá příslib pro den slunečný. Kytky v barvách duhových, slunce nad jezerní hrází. Je tu léto, za s ním šňůra šťastných dní. A tak se ptám, už víš, proč mě svět baví? Znáš ten pocit, co ho málem nejde snést? Kdy se člověk nám všech starostí zbaví, kdy máš pocit, že se klidně můžeš vznést. Máme spousty věcí společných, i když každý z nás je jiný. Svět, kde nikdo není stejný jako já, skrývá tolik věcí báječných, tak proč vymýšlet k nim stíny? Když slunce právě sílu rozdává, je tu léto zas a tenhle svět mě baví. Všechno kolem nás je částí mého já. Vlastní hlavy se jak kytka v letním slunci otvírá. Děkuji paní Janě Novákové. A teď jsem si uvědomil, že jsem vlastně při té vítačce teda zapomněl. No, jsem trošku rozptýlený dneska tady, že vlastně sem přišly členky obce Baráčnické Vítězslava Hálka z Odlený Vody a přišli ve své rázu, moc jim děkuji. Aby jsme pokročili dále, tak musím uvést to, co kolikrát jsme na těch vernisážích v Praze viděli a slyšeli. Nadchlo nás to, bylo to báječný. Třeba Josef Winkler vždycky vyprávěl a jak s tím malířem u něj na chalupě se poměli a jak to všechno bylo báječný. Ale něco nám tam pořád vždycky jako na těch vernisážích scházelo, i když i ten kulturní doprovod byl prýma, jako, že se nám to líbilo, všechno fajn, ale něco tam jako nebylo. A potom najednou jsme prostě přišli na vernisáž, kde mluvil pan profesor František, vidíte, Dvořák, a
bylo to úplně o něčem jiným. A tak jsme se jako rozhodli, protože už teda jsme navštěvovali v Národní galerii kurzy jako pro pokročilé, za což teda díky panu profesorovi a tehdy řediteli Národní galerie Milanu Knížákovi, protože tam byli úžasní lektoři a těch 5 roků nám hodně dalo. A Marcela vlastně, manželka, navázala na to své vzdělání filozofické a dostala se taky víc k tomu projevu malířskému a zjistili jsme vlastně, že je dobrý u těch obrazů u některých třeba jako na ty vernisáži promluvit a vyzvednout i ty souvislosti historické anebo s úsměvem i s výhledem někam do budoucna. Takže teďka prosím magistra Marcela Kuškova. Přátelé, a chci vám jenom říct v úvodu, že tato místnost, tady tento dům, byl ještě před rokem něco takového jako skladiště. A teď jsou tady obrazy v těchto prostorách a je nám tady dobře. Nemusí být všechno přepichové, ale záleží na tom, jakou my si tady uděláme společně atmosféru. Měl tady původně vystavovat i náš syn David, ale ten je teď ještě stále v zahraničí, takže je zastoupen 2 obrazy. Oba malíři věří, že existuje nějaká společná identita místa, času a věcí, které ovlivňují charakter událostí a povahu lidí. Také doufám, že tady jsme všichni a navzájem se fandíme, že na sebe nebudeme se mračit, že pořád někoho jenom nějak odsuzujeme nebo kritizujeme. Zkusme se úplně zrelaxovat a věřte, přijímejme hlavně to dobré. V tomto globalizovaném světě je-li všechno rozpojené, nezávazné, volné a těsné a nepříjemné, překvapující, tak o to víc platí, že příroda a kultura jsou vzájemně propojeny. Proto, abychom lépe našli cestu domů skrze místní malíře, skrze místní sochaře, skrze naše místní rostliny, fotografy a také i přes kameny a místní mohyly. Obrazy Karla Kušky abstraktním způsobem zachycují zpěv ptáků, zachycují vodu řeky, hudbu řeky, hudbu vody, zachycují také i dotyk jednotlivých stéder. Také bych ještě chtěla říct, že neviditelné ruce obou malířů se podávají k vlídnému a přátelskému stisknutí. Tak bych přála, abyste k těm obrazům přistupovali i k osobám. Často se vracíme na místa, na stejná místa, protože některé věci a události jsou nevyčerpatelné. Uvědomujeme si to při písních. Některou píseň máme oblíbenou a zpíváme si celý život a stejně neubírá nás na síle. A právě tak to platí snad pro naši píseň, kterou zpíváme na všech vernisážích. Lásko, Bože, lásko. Refrén, zaspíváme si to všichni, pokud chcete dvakrát. Lásko, Bože, lásko, kde tě lidé berou, na horách nerosteš, v poli tě neseju, na horách nerosteš.
Teraldo de Peru. Na horách nerosteš, v poli tě nese jú. Na horách nerosteš, v poli tě nese jú. Já se s těmi všemi zblížuju. Takové uvolnění a zblížení. Tak, ráda bych pohovořila o čtyřech tématech. První, o kterém budu hovořit, je dole. Tady ty dva. Manžel, Karel Kuška a David Syn. A sice už 400 let odpočívá rabín Jehuda Lev ben Bekalel na židovském hřbitově v Praze. Kdybyste ho náhodou chtěli navštívit, tak na mohyle má lva právě takového, jako má měl na svém domě v široké ulici, kde dřív bydlel. Představte si, byl to vědec. Všichni ho měli moc rádi, protože to byl člověk, který chtěl pravdu a který chtěl spravedlnost. Z úcty k němu secesní sochař František Šalón vytvořil jeho sochu, která dodnes stojí před magistrátem na Mariánském náměstí v Praze. Předvídat, že lidé triumfující nad všemi zbraněmi zabíjení budou jednou řádit po celém světě a že všechny plody, na kterých nám záleží naše kultura, že to všechno bude bezbrané a že soulad mezi lidmi, porozumění a lidství, že to všechno podlehne chaosu. Dokonce předvídal, že politici a vědci si s tím dlouho nebudou vědět rady. Nebýt golema, tak by vůbec o rabínovi nebyla řeč. Ale on vytvořil golema. Golem znamená neúplný, nedokonalý. Nebyl to opravdový člověk. Neuměl mluvit, ale plnil na 100% příkazy svého pána. Dokonce se udělalo to, že golem v případě nutnosti byl neviditelný a byl nezranitelný. Měl pomáhat lidem a potírat zlo. Rabín vycházel z kabaly, neboť toto učení umožňovalo zopakovat Boží tvůrčí činnost pomocí správné kombinace Božího jména. Nepodařilo se mu však ale vložit do umělé bytosti, do čisté hlíny pokropené vltavskou vodou, nepodařilo se mu vložit duši. A tak se musel vkládat všem. Bylo to jakýsi psaný kód, něco podobného jako počítačový program na disketě. V podstatě to bylo slovo zdroj všeho. Magická slova hebrejského původu vznikala při rituálním tvoření golema, vznikala dvě slova. A sice Emet, což znamená pravda, a když se první slovo smazalo, tak vzniklo slovo Met, což znamená smrt, a z golema, z té hmoty, život vyprchal. Traduje se, že synagoga, staronová synagoga, byla postavena na základech kamenů z rozbořeného Šalamounova chrámu. A celý svět ví, že dole odpočívá v podkroví této synagogy.
Ale teď přicházím k tomu nejdůležitějšímu, co je opravdu aktuální. Ale nejdřív se nám tu. A sice, co když se dostane golem, nebo lépe řečeno šem, do nepovolaných rukou a začne bořit? A dneska se nám vysí otázka, když vidíme, co se děje ve světě, tak si můžeme klást otázku. A dnes nekoná už ten, ta hmota, není už probuzena. Tady vidíme golema, který vznikl před 4 lety, Karel Kuška. A vlastně ho inspiroval náš syn, protože dlouho hovořili o poslání té myšlenky golema. Vidíte, jako by vystupoval ten golem z nějaké jiné dimenze. Vystupuje od někud nebo od nikud. Je to vlastně přízrak, je to torzo, nemá ani obličej, ani podobu. Dokonce nemá ani dokončené nohy, protože jako kdyby se vznášel. Nemá, není uzemněný, prostě si jako by poletuje. A to, co všechno víme o golemovi, a co všechno víme o rabínovi a o současnosti, může divák sám určit, kam vedou tyto kroky. Davidův golem, ten vznikl loni, ho přivezl z Dominikánské republiky. Věřím, že to je pozitivní energie. Věřím, že to je fluidum dobra. A můžeme si myslet, že tedy ta energie je také energií rabína s posláním, aby nám pomáhal. Takže věřme, že je tady kolem nás a pomáhá dobru. Další obraz se jmenuje Říp na obzoru, nebo Říp hora Říp. To je milé téma, neboť naše hory obklopují naši zemi jako nádherný náhrdelník. Hradby hor vyzařují čistotu, stále je vidíme, protože náš národ má pořád blízko k čistotě. A pohled z hor sklouzává do hlubin zelených údol. Už jenom ta představa, ta slova, tak člověku je dobře a je hrdý na svoji zemi. Pojďme si všichni společně obejmout svými duchovními pažemi naši národní horu Říp. Nahoře, tam je rotunda a zde nás hledí nekompromisní svatý Vojtěch, náš první český biskup, svatý Jiří. Ten dbá na chod naší země, chrání nás, a když je potřeba, zvedne své kopí proti vnitřní dračí síle a věří, že by zvedl i proti vnější hrubé síle. Tento obraz vznikl celý loňský rok. Je na třech vrstvách. Dlouho se autor rozmýšlel, jaká bude ta viditelná vrstva, jakou barvu bude mít. A rozhodl se pro barvu srdce, citu a lásky. Vidíme zde jakoby vlnky. Ty vlnky znamenají, že hora Říp byla uprostřed jezera, kdysi dávno, před miliony let. Že hora Říp nebyla takhle v krásné linii, ale že byla špičatá. Tento obraz nás zaujme svou jednoduchostí, A můžu vám říct, že i barva se stává plynoucí událostí. Byla jsem v blízkosti, když se autor tisíckrát vracel k téže linii. Nejen ve svých myšlenkách, ale také i svým štětcem. Byla jsem u toho, když se snažil vykreslit tu českou věčnost a předat ji dál. Aby se linie nesla k dalším generacím našeho národa. Neboť je to linie jemná, vlídná, vstřícná. Je to linie tahu tváře naší rodné české země. Tato
modrá má ještě za úkol na tomto obraze, aby nadnášela tu viditelnou linii, aby se nesla i za hranicemi ke všem lidem, kteří o této hoře vědí, aby nezapomněli na kořeny, odkud pocházejí. Neboť ne každý, jako my, vodoláci, máme štěstí, že každodenní život tady nám obohacuje pohled na hoří. Naše město Odolná Voda má mnoho krásy, má půvab a má svoji poezii. A ten, kdo ji chce vnímat a pozorovat, tak zjistí brzo, že je nejvíc vidět z míst s výhledem na místní kostel, na stromy a na hoří. A nyní bych poprosila naše překvapení, je to Vojtíšek Houlík, žák třetí třídy, který nám přednese báseň od Jaroslava Seifert, tak on vidí horu hoří. Jaroslav Seifert, hora ří. Viděl jsem hory plné ledu, však zpívat o nich nedovedu. Jiskřily dálky nad hlavami, jak bledě modré drahokamy. Jímala závrat při pohledu, zpívat však o nich nedovedu. Když ale vidím na obzoru, uprostřed kraje nízkou horu, na nebi mráček běloskoucí, přestane srdce chvíli tlouci. Oblaka letí v klasech zralých a koně dupou po maštalích. Oblaka letí v klasech zralých a koně dupou po maštalích. V panácích jsou už všude snopy a svatý Jiří zvedá kopí, aby je vrazil veřtán dračí a motýl spěchá po potláčí. A jako krůpěj na prstenu třpetí se drobná kvít karmenu. Tu nemohu se vynadívat a všechno ve mně začne zpívat. Zpívat i plakat, maminko má, jak je to hezké u nás doma. A nyní teda si zaspíváme, když už máme ty vlastenecké myšlenky, zaspíváme si, kdo chcete, píseň Čechy krásné, Čechy krásné. Čechy krásné, Čechy mé, duše má se touhou pne. Kde ty vaše hory jsou, zasnoubeny s oblohou? Kde ty vaše hory jsou, zasnoubeny s oblohou? S oblohou a s nebesy, pomýšlí na plesy, anděl světlem oděný k slávě Páně stvořený. Anděl světlem oděný k slávě Páně stvořený. Ten stvořil také vás, slavné Čechy, vlasti krás. Očima jejich váhu, velikost a oceňuje jejich existenci.
nedá nám to. Dotýkáme se jich. Poodrnujeme třeba mech, spoukneme listí, odstraníme větičku a už touto činností jak si očišťujeme sami sebe. Navzájem se posilujeme. Přítomnost kamene a naše náhlá vnitřní blízkost nás tak pohlcují, že se zvyšuje naše úcta a nadšení. A to je pravá chvíle, kdybychom mohli zkusit něco zaslechnout. Nerozeznáváme slova, ale víme, že k nám něco promlouvá. Sdělují nám, co všechno žije tajemně v člověku. Tvar pramenu, náš temperament, němý život krystalů, nerostů, život zvířat, rostlin a také to nepřetržité působení hvězd. Karel Duška chce zviditelnit moudrost tvaru, jako by v nich šlo o uvědomování si, že existují i jiné paralelní světy, jako by v nich se otiskla celá naše zem, viditelná i neviditelná. Začínáme vidět do krystalické struktury kamene, do jeho těla a autor nás činí kámen průhledným a spojuje nás s pravěkem a s neznámým osudem. Ten kámen je tvořen mnoha vrstvami, mnoha traumaty. Má rány, má jizvy, má vrásky, jako každý z nás, jako i náš národ. Světelná linie, ta vede ústřední rýhu k horizontále a ta horizontála směřuje člověka ke člověku. Přírodovědci říkají, že máme chránit kameny, že je to nezbytné ta ochrana, že je v nich ukrytá celá naše knihovna, celá historie celé planety. Najděme si každý takový kámen a vracejme se k němu. A možná, že si můžete vzít i kamínek do dlaně a uvidíte, sklidníte se. Něco si možná ten kámen z vaší dlaně vezme, možná z těch oblak nad námi a možná, že to české nebe nám pomůže a že nás splní naše přání. Už toho pomáhání bylo moc. Tady v tom obraze můžete říct svatý Jiří, pomáhej nám, potřebujeme tě. A tady můžeme říct to české nebe, tam je všechno vyslyšené, všechny naše prosby, ať nám pomáhá, i také energie od rabína. Všechno tady kolem nás je, nemusíme se ničeho bát, přece jsme hrdí na to, co tady všechno kolem nás je. Také bych měla říct, že zvýšený zájem o kamen svědčí o tom, že naše společnost v této přechodné době, doufám přechodné době střetu kultur a civilizací, že naše společnost se právě teď potřebuje držet něčeho jistého, tvrdého, tvrdě si jít za svými hodnotami a nepustit je, držet se něčeho jistého, stálého. To je tento obraz. Poslední obraz. To jsou vlastně dva. Davidu a Karla Hušky. Je to název je Krupě Rosy. Krupě Rosy stvořená jitrem. Zde Karel Hruška svoji Krupě Rosy obdařil nadáním krásy. Je jen uprostřed obrazu a tím její skromnost
dominuje. Její přirozenost je zázračná svou krásou. Karel David Kuška, ten zase svoji krupě rosy dá na celý obraz, na celou plochu. Její ženské křivky lahodí obraz. Je viděna temperamentem mladého malíře. Krupě rosy je zaujatá sama sebou, je roztančená. Krupě rosy tančí pro radost a může ji uznávat, protože ji bere sama ze sebe. Tančí se svým vlastním závojem aury, aby zdůraznila nadšení, že je. Je obrazem šťastného pobývání zde na zemi. Jde o oslavu života. Odává se, ta ženská energie se odává paprsku světla, paprsku slunce, té mužské energie. A tím se tvoří krásnou a šťastnou. Je příkladem toho, jak těží ze své vteřinové přítomnosti maximum. Je soběstačná, všechno chce hned, protože to vyžaduje naše současnost, protože to vyžaduje i její krátký osud. David Kuška zde zdůrazňuje 100% vnímatelnost přítomného okamžiku. Připomíná, že přítomný, že proudění života lze jedině prožít přítomném okamžiku, okamžiku věčného dramu. A teď mi, milí přátelé, dovolte jednu nedávnou příhodu. Ráno jsem brzo vstala a setkala jsem se s rosou. A byla jsem tak překvapena, že teď byla to moje první rosa letos. Že jsem byla tak překvapena, ztotožnila jsem se s ní, až jsem se v ní rozplynula, až se mi srdce zarosilo. Neboť jsem byla v takové přítomnosti u toho zázraku, že když jsem viděla, jak se ta krása slila do jediné kapky. A to jsem si řekla, ano, to je ta slast bytí. David Kuška. A teď ještě ke Karlovi Kuškovi. Karel Kuška, ten rád stvárňuje básnické obrazy. Ten je zviditelňuje, aby ukázal tu podstatu toho, té krásné třeba verše nebo nějakého zážitku. Volí, pracuje pomocí třeba pracičku nebo i špachtlí, ale jeho tahy jsou jemné, křehké a jsou senzitivní. Když byste ho viděli u Stojana, tak opravdu jeho pohyby jsou graciézní a jsou hodně koncentrované, neslyší, nevidí a je plně vtažen do jednotlivých čárek. Pak si podívejte, kolik toho tady je. Je úplně mimo, je v každém případě pohlcen tou prací, co dělá. Krupí rosy, ta je jednoduchá ve své podstatě, je průzračná, ale přitom nás přivádí k bohatosti obsahu. Když se zadíváme, nadnášíme se, neboť plocha obrazu se chvěje, protože ženská energie je jemná, je dojemně působivá. Krupí rosy, to je i výkřik duše, podobně slzy. Krupí rosy, to je kapka štědrosti, naplněná veškerým pozemským úvahem. My lidé se nabíjíme
vlastním údivem nad krásou světa. Postavit se za hodnoty, které vnímáme jako zásadní, to je také poutí za krásou. A stojí nám to za to, vždyť jsme kapkou v moři, jsme zrnkem v písku, jsme stéblem v trávě, jsme vteřinou z hlediska věčnosti. Půvab, to je hlavní téma o krásy. Čím více krásy vidíme kolem sebe, tím více krásy nosíme v sobě. A jak zpívá Vítězslav Nezval, usednu na pahýlku u lesní studánky a budu čerpat sílu a píti dosu a červánky. Děkuji za pozornost. A teď poprosíme Janu, aby nám zarecitovala svou báseň a potom svoji píseň. Místa v mapě světa. Jsou místa v mapě světa, kudy prošla minulost v různých barvách a rozmanitých podobách a zanechala na nich svoje specifické stopy. Jsou místa, na kterých cítíš, že jsi víc než pouhý host. I když podstatu toho pocitu si dosud neobsáhl a vlastně nikdo ten jev docela nepochopí, prostě tu jsi a hladíš čísi neviditelné doteky a cítíš, že i když ty tu navždy nezůstaneš, ta zvláštní atmosféra zůstane zdejším místům zachována už navěky, ať nastane ta anebo jiná historická éra. Víš, že sem patříš a máš pocit, že už jsi tudy kdysi šel, že tohle není tvoje zdejší premiéra. Ne, nebylo to včera, ani před 20 lety. A jinou podobu i věk si tenkrát měl. Možná jsi byl bohatý měšťan a možná otrhaný chlapec, sotva osmiletý, co sebral minci z prachu cesty, po které český král se s vojskem navracel. Ať už to bylo, kdy to bylo, někde to v duši uvízlo a pevně zakotvilo. Cítíš, že patříš právě sem. A na svých cestách objevuješ se slastným úžasem své dávné kořeny a trpce sladkou, milovanou, rodnou zem. Já bych chtěla dnešní poslední svoji písničku věnovat Karlovi a Marcelce Kuškovým, protože je to úžasný, když se najdou dva lidi, kteří se dokážou vzájemně tak podporovat ve své činnosti a ještě obohacovat takovou spoustu lidí kolem. A já jim za to moc děkuju. Když Bůh si pohrál se smírem a temný chaos dostal řád, svět byl stvořen sedmým dnem a slunce začalo hřát. Pak pravý báj, že přišel den a první hřích se stal. Už nebyl ráj, jen pustá v zem, ní Adam s Evou stál. Řek, ty jsi prostě skvělá, ty dáváš mé touze tvar, že pro mě jsi stvořena celá, teď budem věčný pár. Jen podívej, celá zem nám náruč otvírá, jak v páru s nocí vchází den a jak zlo láska potírá. Je psáno, duši nespoutáš, jen nohy váznou v prachu cest. Když láskou svou mě připoutáš, tak já kam jen chceš, dám se vést. A řík
dýchám, ty jsi skvělá. Ty dáváš mé touze tvar, že pro mě jsi stvořena celá. Dnes budem věčný pár. Milé dámy, vážení pánové, dovolte mi, abych poděkoval paní Janě Novákové, abych poděkoval Marcele Kuškové, abych poděkoval Vojtěškovi Oulíkovi. Ten už někde tady studuje obrazy někde dole. Dále mi dovolte, abych poděkoval městu Odolená voda a kulturní komisi města za to, že jsem mohl tuhle tu výstavu tady uspořádat. Dovolte mi, abych poděkoval Romanu Strakovi, který mě hodně pomohl s tou instalací této výstavy a se zajišťováním těch věcí, které k tomu náleží. Dále musím poděkovat Václavu Srbovi, který mě pomohl s instalací obrazů, Pavlovi Novotnému, který nám také pomohl s instalací, a poděkovat všem, kteří mě podporují a kteří mě přejí, aby se to dílo dařilo. A v neposlední řadě děkuji vám všem, že jste přišli a že jste zhlédli slavnostní zahájení a že zhlídnete i obrazy, které jsou tu instalované a snad vám udělají dobrou náladu a optimismus do dalších dnů. Moc vám všem děkuji a loučím se. Jo, a ještě pohoštění jsme dole připravili, takže to bych zapomněl, ale manželka napekla. A kamarádka ještě napekla a vínečko dobré francouzské. Všem vám děkuji za účast tady a nashledanou na příští výstavě. Lásky budou být, podle starých pověstí promění se ve štěstí.